skáčím. Jsem živej. Vyjíždíme, tady jsem já, ahoj! Cože? Udělej backflip. Tak, je ráno? Je ráno, ani se na to nemusím rozcvičovat, jdeme na to. Úplně easy. Já jsem si myslel, že se po tomhle výkonu můžu jít lehnout. Nech řídit Sáru. Sára už tohle auto jednou řídila, ale nikdy ho neřídila, když jsou teďka otevřený vejfuky a po tomhle jsem tuningu, tak to jde Sára vyzkoušet. A já si poprvé v životě jdu sednout dozadu, protože já jsem tam ještě nikdy neseděl. Dobře, takže žena je na místě. Jo, musíš mi otevřít. A ženo, můžu se dostat vnitř? Tam tlačítko. Jo, jo, děkuju. Zvládla to, dobře, dobře. Tady je nějak málo místa. Co to je? Já jsem čekal, že tady bude pětkrát víc místa. Čekaj, já se připoutám. Jo, tak. Je to tvoje. Dčko jako drive a ruční brzda, můžeš vyrazit. Sára říkala, že když na to šlápnete, tak vzadu tak to jde slyšet a hlavně cejtit tak třeba pětkrát víc než vepředu. Tak jsem na to zvědavý, jestli Sára na to šlápne nebo ne. Tak nastav si sedačku, všechno v pohodě. Ježišmarja. OK. Tak jo. Takhle by se třeba někam mohla jako odvíst, kam chceš. Tak, takhle třeba do Prahy poprosím. Letiště Václava Havla, děkuji, přispám si jak v Uberu teďka. Tak jeď, správně, přednost nechala Sára, tak pojď. Tak. Cože? Tak tady to necítí třeba pětkrát tak víc. Ježiš, já mám hustou ženu. Jaký to je, ženo? Dobrý. Tak jeďte kluci, mám nebezpečnou ženu tady. Dobře ti to jde, bacha na díru, bacha, prosím mě tu neber. Tak, děkuju. Tak tady dělá nějaký normálně test drive těchto těch nových aut. Pustě. Já už chápu Sáru vždycky. Přežil jsem, je to dobrý. Wow, Vítek Skladník přerušuje video. Nevím, jestli to víte, ale mám nový merch na vitekshop.cz, tak jsme spustili úplně nový merch, úplně nový stránky. Všechno tak si balíme tady my se Sárou a ke každý objednávce dostanete podpisovou kartičku zdarma, který podepisuju já ručně. Není to nic vytisknutýho, jo, prostě všechno podepisuju ručně. Všechno to je z 10x kvalitnějšího materiálu než kdy předtím. A teďka, když si objednáte do 31.3., tak budete automaticky zapojeni do slosování, kde pak vyberu 10 až 15 z vás, kterým dovezu merch osobně a udělám z toho video. Takže běž na vitekshop.cz, budu moc rád, když si něco koupíš a pokračujeme ve videu. Směs pálivou papriku. Dobře, fajn, jak chcete. Mám tady chili papričky, jiný nikde neměli. Jsou to středně pálivé papričky země původu Maroko. Jsou to středně pálivé papričky, to znamená, že nejsou to ty nejpálivější. Nevzal jsem si ani mlíko, nic. Podle mě zas tak hrozný to nebude. Jdeme to vyzkoušet. Dobrou chuť. Mě jinak jako nechutná paprika jako sama o sobě, jo. Tak to bude takový, jo, snad neumřu. Spíš vadí víc, než že to pálí, což jako se dá vydržet, to není zase tak hrozný. Tak je ta chuť tý papriky, kterou úplně sláším. Dám se ještě jednou. To je dva v jedno. To pálí a ještě tam je ta chuť papriky, kterou fakt nemám rád. Já nevím, co je horší, jestli to, že to pálí, nebo ta paprika samotná. Já brečím. Já rádi brečím. Dobrý. Jsem živej. Fuj, to je hrozný. Koukni na svoje úplně první video. Víte, jak se to vůbec tomu říká? Čistý mučení. Tohle jsme si vůbec nedomluvili. Ale dobře, úkol je úkol a jelikož se tam opakoval dokonce několikrát, tak si myslím, že je největší čas jít tady do studia YouTube, jo, tady mám všechny svoje videa. Wow, nádhera. A dát datum a kliknout od nejstaršího. O ne, už jenom ty miniatury. To je bolest, to je. Dobře. Moje první video shodou okolností a tohle jsou kanál se jmenuje Začínáme. A není to úplně moje první video. Počkej, cože, proč to má 36 000 hlédnutí? Vy barbaři, proč na to koukáte jako zpětně, co to je jako, to je, ne, tak já to snad smažu. No, má 2 minuty, to není moc, se přiznám, ale když se podíváte, tak já ze začátku dokonce nějaký videa tady mám soukromí, ty byly jako velký cringe, jo, to bych nějak vůbec nerozebíral. Já jsem dřív chtěl být jako velký reakční kanál, nějak jsem od toho upustil. No ale když se koukáte, tak dřív jsem nedělal moc jako dlouhý videa, 2 minuty, 5, 4, 3, 4, 4, 4, jo, prostě nějak dlouhý videa jsem nedělal. Ale tohle se kanál Vítek, na který se právě koukáte, tak není vůbec můj jako první kanál. Já jsem byl ještě jeden kanál předtím, ale já už jsem ho jednou kdysi líkoval, někdy 2 roky zpátky jsem na to dělal reakci, tak nerad bych si to připomínal. Bylo to ještě horší, než je tohle to první video. Znovu zrození legendy, znovu.
kolik energetiáků si vypil. Vítek 2.18. No já bych chtěl říct, že málo kterýho youtubera začne kariéra s tím, že začne zpívat od Dannyho Stevie Twix Louis Louis Louis. Mě je úplně... Začuješ co? Zpátky na YouTube. Zpátky na YouTube, protože já jsem si dával tak rok a půl pauzu, jo, mezi tímhle s tím. Takže já jsem byl ještě, teď už jsem si myslel, jako, že jsem takovej dospělej a že už jsem jako dospěl a že jsem prostě připraven dělat videa. Očividně to tak nebylo. Mě úplně mráz po zádech, úplně fakt jako mám husinu. Ne jakoby z nějaký nostalgie, ale z toho cringe! Uklidni se, Vítku, v pohodě. Tohle je to video, jen tak jak vás je informace, abyste se seznámili a zvykli si na mě, že jsem zpátky na YouTube. Můžeme přestat, prosím, můžeme se dohodnout nějak jakoby tady mezi spolu, náma, všema, že to vypnem, že uděláme jen takhle, jakože prostě tak jako slidenu tou myší a... No, tak tohle bylo moje první video na tomhle kanále. Nechápu, proč je ještě veřejný. Driftuj se svým novým autem na sněhu. Jeď do Kauflandu a kup tu největší blbost. Dobře, jsem před Kauflandem a jdeme se podívat, jakou největší blbost tam mají. Tak může vyrazit. Počkej tady na mě. Kolik lidí tady je? Tady jsem byl naposled tak 2 roky zpátky. Stoviny jsou asi normální. Já fakt nevím, co vzít. Jako absolutně. No tak to je ale nádhera. To je ono. Výborně! Jsem zpátky ze svého nákupu, myslím si, že nádhera, měli tam dokonce i Sáry velikost, takže to půjdeme dát Sáře, vidíme, co nám to řekne, doufám, že to ocení, jo? Tento dárek mě stál přesně 90 korun, nádhera. Amore, on regalo per te. Já... Mám to úplně jitro. A Kaufland. Makitaní prezo. Jak to? Já myslím, že máš menší nohu. Co to je? No. No se robili, jsme. No, tak sorry. No, no, no! Jak tam krásně jdou. No to je ono. Tak není zač. Tak čau. Čau. No jo. Co robili, syne? Vypěčeno tro. Smaž si kanál. Ne! Nikdy! Jeďte někam nahory. Dobře, já už jsem nabral Sáru a můžeme vyrazit. Normálně tak by to nebyl vůbec žádný problém a reálně bychom si mohli udělat krásný odpoledne na horách. Jenom já jsem tam byl zrovna včera. No, takže tam jedu znova. Co tam budeme dělat? Absolutně nevím, ale něco vymyslíme a doufám, že tam je sníh. Jestli není sníh na horách, tak budu smutný. Po hodině tak jsme dorazili, jak vidíte, tak lyžuje se tady, jo, dneska tak je úterý, tak tady moc lidí není. Ale tady tak my se nezastavíme a chceme vyjet tady na nejvyšší bod, kam se dá vůbec autem vyjet a uvidíme, jestli tam bude víc sněhu a nebo jestli tam zapadneme, nebo co se stane a jestli tam vůbec něco uvidíme, protože když se podíváte, tak venku úplně jako není nejlepší počasí a tam třeba někde nahoru chceme vyjet a tam je úplná mlha, tak uvidíme, jak to tam bude vypadat. Tak, vyjíždíme, tady jsem já. Ahoj, no tady je Sára, čau. A teďka, tak jste Vítek, vyjíždíte s náma nahory a když se podíváte, tak všechno, tak je to extrémně namrzlý, takže já doufám, že to vůbec vyjedu, ale mám zaplou čtyřkolku, tak uvidíme. Je tady extrémně hodně sněhu, je tady přesně 0 stupňů u nás v Hradci Králové, což je tak hoďku odsaď, tak bylo 7 stupňů, což ten rozdíl je fakt jako velký a zničil nic, třeba 10 km odsaď, tak jsem si říkal, sakra, tak tady já jedu na hory tyho hodinu a nebude tady žádný sníh a pak z ničeho nic, fakt jakože z ničeho nic, tak tady najednou takováhle kupa sněhu a na to, že jako za chvíli půlka března, tak dobrý, čekej, tady bychom mohli jako dát jako takový něco, jako... Okay. Jinak napište mi dolů do komentářů, jak se vám líbí takovýhle POV pohledy, když najednou se převtělíte takhle ve mně a můžete si hrát na to, že jste já a já jsem ty a chápeme se. Koukejte na to, kolik tady už je sněhu. Dobrý, že no? Dobrý, jo. Tak jo. Oficiálně jsme tady. Kolik tady je proboha lidí? Já myslím, že tady budeme úplně sami v tomhle počasí, ale očividně ne. Dobře, tak nevadí. Sakra, koukej, tak mám otlačený zase v obličeji z té GoPro, já si musím koupit nějakou, já nevím, čelenku nebo nějakou čepici, jako, co budu používat, ale dobře. Oficiálně tak jsme na místě a je tady extrémně hodně sněhu a je tady extrémně hodně lidí, já jsem myslel fakt, že tady nahoře budeme úplně sami a ono ne. Byli jsme nahoru, já si myslím, že úkol splněn, že už lepší hory vám tady neukážu. Přijeli jsme z hor a no,
Dobře, už jsem měl čistější auto. Stokrát lepší. A je mi ultra zima, jdu se schovat dovnitř. Ukonči video.